Ahoj, tenhle ten rozhovor považuji za natolik výjimečný, že bych vás chtěl poprosit o jednu věc. Dejte tomuhle videu like a do komentářů napište myšlenku, která vás nejvíce zaujala. Díky tomu se tohle video dostane k širšímu publiku, který může inspirovat a i mě samotného zajímá, co jste si z rozhovoru odnesli. Tak moc díky a užijte si to. Ahoj. V mých rozhovorech potkáte výjimečné hosty. Pro výjimečné investory tu je GNT Banka. Díky za podporu. Přijde vám investování složité a chcete, aby vám zabralo co nejméně času? Vyzkoušejte Portu. Stačí vybrat investiční portfolio, nastavit trvalý příkaz a Portu se ovšem postará za vás. Při registraci přes odkaz v popisku nebo s promokódem Vojta dostanete navíc do začátku 500 korun. Emigroval z Česka, je kanadský občan, studoval a pracoval v USA a pak se přes Rakousko vrátil zpět, aby zachraňoval krachující firmy. Vítám tady Václava Nováka. Dobrý den, já vás taky vítám u vás. Vy jste pro mě takový, takový synonymum úspěchu, ale to nemyslím jenom finanční úspěch, ale obecně úspěch v životě. A mě by vlastně zajímalo, co člověk má udělat pro to, aby byl úspěšný. Kolik máme času? Hodně. <laughs> a Kdybych to chtěl rozebrat do takového detailu, aby to bylo opravdu použitelné, tak bych na to potřeboval dost času, mm -hmm. ale zároveň se to dá zkrátit do relativně malého počtu věd, protože život, stejně jako cokoliv jiného kolem nás, je extrémně komplexní, ale neznamená to, že to musí být komplikovaný. Takže, co má člověk udělat pro to, aby byl úspěšný, tak předně musí chtít být úspěšný. Když nechce být úspěšný, tak určitě úspěšný nebude. Musí mít trochu štěstí, ale tomu se dá jít naproti, takže to vynechám. A pak musí mít plán. Ten plán uh, musí být jasný a konkrétní. A ten plán musí mít nějaký cíl, kdo nemá žádný cíl, proto je každá cesta dobrá. A ten cíl musí být reálný a dosažitelný v čase, který máme k dispozici, a z který máme k dispozici. Aby to nebylo milý Ježíšku, přál bych si, aby. Mm -hmm. a, a pak makat. A ono se to většinou povede. A je to jedno, co to je. Jestli je to vzdělání, nebo jestli je to biznis, nebo jestli je to sport, nebo jestli je to nějaký osobní cíl, který nepatří ani do jedné z těch tří kategorií. Světe se, ono se to skoro vždycky povede. A co work-life balance? Já si myslím, pardon za ten výraz, Aha. že to je takový bullshit. Aha. A work-life balance je strašně důležitý e, fenomén v životě. předpokladu, že to vztahneme na celý život. To znamená, že vezmeme celou dílku života a podíváme se, jaká část toho náleží práci, jaká část toho náleží zábavě, jaká část toho náleží starání se o zdraví, jaká část toho náleží vztahům, výchově a tak dále. Tak v tom... E, celoživotním pojetí je to strašně důležité jev. V tom běžném, tak jak se dneska používá, já si myslím, že to jsou taky pindy, které jsou záměnou výrazu lenost. Já si myslím, že se má makat. Napřed máme makat, abychom byli odměněni a dosáhli toho cíle, který jsme si přece vzali, včas a z prostředky, které máme k dispozici, a pak si máme užívat. Work hard, play hard, ale v tomto pořadí. My jsme se teďka dostali k tomu úspěchu, ale tomu předcházelo to, že jste musel emigrovat z Československa. Proč jste se pro to rozhodl? Protože jsem ty komunisty nesnášel a od té doby se na tom nic nezměnilo. Akorát, že už mě nevadí, protože kolem sebe nemám. A, a tak jsem se rozhodl asi tak v 15 letech zhruba. A já jsem měl štěstí na to, jak jsem vnímal věci. Já myslím si, že ho mám pořád. Já jsem člověk, který na jednu stranu má jako velmi krátký knot hned vybuchne, ale v těch zásadních věcech mám, myslím, opravdu velkou trpělivost. Protože když se něco má stát, tak se na to musí makat. A nemůže se stát zítra, protože to by byla zkratka. Zkratky jsou super, protože jsou krátké, ale nikam nevedou. Takže jsem věděl, že se na to mám připravit. Taky jsem se na to připravil a bylo mi jedno, jestli to bude trvat rok, dva nebo pět pro mě je strašně důležitý v celém životě, a to se vrátím zpátky k tomu úspěchu, cokoliv dělám, já si musím podívat, kam to vede. A jestli to vede tam, kam chci, aby to, vedlo. Jestli jsem se, teď tady sedíme na Praze 6 a já chci je do Krumlova. Když si dám za cíl, že půjdu do Krumlova, tak se nezastavím v písku. A když vidím, že tam mám roli příbram, tak vím, že jsem trochu uhnul, ale pořád se s tím ještě něco dá dělat když chci jít do Krumlova, mám tam ceduli ústí nad labem, že to je blbě. To znamená, já na cestě někam k tomu cíli se musím pořád ptát, jestli ty kroky, které dělám, jestli mě vedou blíž k tomu cíli, nebo mě od něj vzdalují. A pak nevadí, že ten cíl je daleko, nevadí, že ten cíl je pět, někdy deset let daleko. A když ty kroky, které dělám, mě k tomu vedou, tak je to dobrý. Takže mě nevadilo, že jsem musel čekat. já jsem to naplnil činnosti, která se mi mnohokrát vyplatila. Jako, že jsem, já jsem měl dobře německy, když jsem, když jsem chtěl emigrovat. A myslím, že dodnes jako docela umím. A neuměl jsem anglicky. A v jednu chvíli poměrně brzy jsem si uvědomil, že nemůžu zůstat v německy mluvící zemi, protože bych byl do smrti cizincem. A že musím do země, která se etablovala z cizinců, byť několikátý generaci. Tak jsem se musel naučit anglicky. Tak jsem se naučil. Hmm. A mě to nevadilo, že to chvíli trvalo. Ta angličtina mě za asi půl roku, takže to nebylo zase tak dlouho. Ale musel jsem k tomu dělat nějaké oběti, které z tehdejšího pohledu moc velké oběti nebyly a z dnešního pohledu taky ne. Dobře, a jak si to mám představit, že jste se naučil anglické, pak jste přebíhal na Šumavě hranice, nebo jak jste se vlastně tady dostal do toho zahraničí? Protože jsem e, z důvodu e, neúplně podařeného Pokusu emigrovat přišel opas, a protože jsem prostě <laughs> mluvil víc, než jsem měl, <laughs> a tak jsem potřeboval napřed ten pás dostat zpátky. <laughs> takže, abych to zjednodušil, tak, tak jsem se přihlásil do Afganistánu, do války. Za komunistů jsem Aha. se nepřihlásil do války, já mám modrou knížku, takže bych zrovna, když jsem nebyl na vodě tady, protože bych na ní šel do Afghánistánu. Ale chtěl jsem se dostat ven přes nějaký výjezd, takový, jak se jezdili tak, takzvaní mm -hmm. ex experti. A, a ono to bylo všechno obsazené do té Libie a Sýrie, já nevím, kam se všechno jezdilo. No až jediný se tam zbylo, byl Afghánistán, tam nikdo nechtěl. Mm -hmm. A, a teď ten, ten inspektor školní, kterým, přes který jsem to se snažil získat, ten z nějakého důvodu mě měl rád. Jestli ještě žije, pravděpodobně ne, jmenoval se Váňa, byl to super chlap. No a ten přišel s tím, že tam má něco do Afghánistánu, že to určitě nebudu chtít, a jsem říkal, jo, beru. A, ale že se dělají zkoušky z angličtiny a na filozofické fakultě, že se studuje postgraduál vzdělávací systémy rozvojových zemí. A tak jsem se tam přihlásil, ale neuměl jsem anglicky v té době. Ale stejně jsem se přihlásil s vědomím, že zkoušky jsou asi za měsíc. A já jsem se přihlásil někdy v únoru, březnu a zkoušky byly někdy v dubnu. A s tím, že se to nenaučím, za měsíc se nenaučím anglicky, ale že tam půjdu, nechám si od doktora napsat papír, že jsem nemocný, mm. doktor mi to napíše, taky mi to napsal, jsem to tam předložil a požádal jsem, aby mi dali náhradní termín v září, protože semestr začínal v říjnu. A ten mi dali, to jsem jako tušil, že tak se to dělá. No do toho v září jsem se naučil anglicky, rozhodně dost dobře na to, abych udělal ty zkoušky. A, a pak já, člověk bez pasu, postavený na vedlejší kolej, jenom protože jsem byl ochotný akceptovat ten Afghánistán, tak jsem vystudoval za komunistů, postgraduál v České republice, nebo v Československu tenkrát v angličtině. No, to bylo nevýdaný. Wow. <laughs> no, a, takže jsem neměl ten pas, Chtěl jsem se dostat uh, na pas, který jsem neměl, a to znamená, že jsem chtěl dostat ten pas. Vystál jsem si v CKM ve Vodičkově ulici, tam se stál asi 30, uh, 30 hodin, byl uh, tak zmrzlej. A stál jsem tam frontu na zájezd, ten jsem si vystál, jsem dostal, šel jsem s tím na tu pasovku a ta paní se na mě podívala, usmála se a říká, "Pane, my vám to nemůžeme rád, vy by byste se nám nevrátil. Uh, jsem mi nemohl říct, že má pravdu. rok jsem to zkusil znova, zase ze stejných výsledků, jak jsem říkal, tady to, a mezi jsem se přihlásil do Afganistánu, neměl jsem pás, to nikdo nevěděl, tam to, byl, to měli hokej. No a pak se stalo, protože když něco opravdu chcete a jdete zatím, tak jako některé věci jdou proti vám, tak některé věci jdou pro, pro vás, se stane něco, co vám najednou jako mm -hmm. vyhoví v té snazší cestě dopředu. No takže v Rumunsku neměli ropu, respektive neměli benzín. A lidi, co jezdili autem do Bulharska, tak nemohli přes Rumunsko, protože hmm. nebyl benzín. Takže se tenkrát e, straná vláda rozhodla, že bude vydávat takový šedivý pasy, starší lidi si vzpomenou, co to bylo. A to byl pas, který platil jenom do těch zemí, abyste se dostal do Bulharska přes Jugoslávii. Hmm. Ale byl přes Jugoslávii. Tak jsem si o něj zažádal a to mi dali. Hmm. – protože jsem nepotřeboval výjezdní doložku, jo, tam zase měli nějaký hokej, nevěděli, že ten pas můj tam už jeden sedí. No, takže mi dali ten šedivý pas a tam přesně bylo napsáno, že platí jenom do těch zemí. A e, já jsem nejel autem, já jsem klidně mohl jít přes Rumunsku, že jsem jel na kole. Uh -huh. A tak jsem si koupil kolo. Aha. E, nikdy jsem předtím nejezdil na kole, jako myslím, jako větší vzdálenosti. Koupil jsem si v Duchcově, na jen z Mladé fronty, jsem si koupil kolo, na tom jsem přijel. A koupil jsem si na to brašny a tak jsem si to jako ostrojil. A jel jsem do Jugoslávie s cílem, že přijedu někde k Mariboru a tam přelezu přes kopěc mm -hmm. a bude vymalován. Mm -hmm. Jsem přijel do toho Mariboru, už jsem někde přespal v kempu a, a teď jsem si koupil noviny druhý den ráno a teď něco jsem rozuměl, ale úplně jsem nevěděl, co šlo. Kde jsem si to taky měl zjistit, tady, když bych se na to ptal, tak jsem byl jenom podezřelý. Takže tam bylo, že nějaká čtyřčlená rodina při pokusu e, přejít hranice do Rakouska se utopila v řece Drávě. Mm. Teď já jsem nevěděl, jestli po nich stříleli, nebo jenom prostě se s nimi zvrhnul člun, nebo já jsem nevěděl, co to je. Říkal, já jsem šílený, já se tam nechám zastřelit, tak já se vrátím. Tak jsem si ještě jako udělal vejlet na Jadrán, objel jsem celou Jadranskou mm. magistrálu. Vrátil jsem se zpátky a, a řekl jsem si, já to vydržím ještě rok, ale já tím získám kladný body. A když získám kladný body, tak mi to zvyšuje pravděpodobnost, že mi dají pas. Mm -hmm. Taková byla úvaha. A druhý rok jsem si řekl, ještě to vydržím jeden rok a ještě jednou pojedu do, tý, do toho Bulharska, do kterého nedojedu a pojedu zase na tom kole. A když jsem tam byl, byl jsem tam po druhý, tak jsem si řekl, no teď je to jasný, teď se vrátím. Jo. Poprvé jsem měl strach se vracet, protože jsem měl v trubce pod sedlem, jsem měl stačený diplom. Mm -hmm. jo, v, v řídkách jsem měl, to měl nadspaný Markový uhum. bankovky, tak to jsem si říkal, no, tak oni mě nehlídali, ne, nekontrolovali se tam, mě mohou kontrolovat se zpátky, tak už se nikdy nedostanu tam odsaď. A na ten druhý výjezd už to tak nebylo, tam už jsem prostě jel svědomě, že se vrátím. Já jsem se vrátil, to byl rok 84. přišel další rok a to jsem měl pocit, jakože teď už by to mohlo výjít. Uhum. A, a ale jsem ten pas. A byla Spartak Jáda. A já jsem e, vždycky byl takový, jako ten sport mě vždycky hodně zajímal. A měl rád tu trénovat ty lidi a disciplínám by byla. No tak se mnou přišel ředitel školy, že nemá nikoho na cvičení dorostenců. A jestli bych to dělal. A já už jsem vycítil šanci, tak jsem začal vyjednávat. Řekl jsem, jo, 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 ale já jezdím, jsem takový nadšenec a já bych rád zase někam jel, ale... V Jugoslávii a v tom Bulharsku jsem byl dvakrát, tak já bych třeba zase do Itálie, jo, kdyby to šlo, ale potřebuji od vás na to doporučení. A oni ho pravděpodobně někde peskovali, že nemá to družstvo těch dorostenců, co já vím. Tak uh, nakonec mi to slíbil. A, a já jsem ještě učil jeho syna matematiku, za to jsem nic nechtěl, uh, protože na to konto já jsem dostával třídu k dispozici, kde jsem to učil, hmm. a tam jsem zase učil budoucí emigranty angličtinu. Že mezi tím už jsem uměl docela dobře. A že jsou to budoucí emigranti, jsem poznal podle toho, že jsem jim řekl nějakou nesmyslně vysokou cenu za hodinu, a oni mi to dali. <laughs> takže bavíme se o roce, roce hmm. 84-85. Já jsem jim tenkrát učitoval nějakých 250 korun za hodinu, něco takového. Wow. A, <laughs> a oni mi to dali. A, no, takže jsem to odcvičil, byl jsem na Spartak super to bylo ty kluci byli vytrénovaní, fakt to šlo dobře. A, a pak uh, mi to dal, tak jak slíbil, tak jsem dostal to podporu, dostal jsem výjezdní roložku, dostal jsem pas a vyjel jsem uh, na uh, zájezd do Itálie. A autobusem, to už bylo s Čerokem, to nebylo s EKM, to se jelo od hotelu, od hotelu Intercontinental tenkrát, z toho náměstí tam. Mm -hmm. A odjezd byl v 6 hodin, a už tam byl ve 4, já jsem měl hrůzu z toho, že přijdu pozdě, že mi to ujede. A neměl jsem s sebou nic, měl jsem jedny džíny, jednu bundu, měl jsem jednu tašku, aby to vypadalo, jako že jedu na dovolenou. A, a měl jsem s sebou těch vyměněných 60 marek, nebo kolik to tenkrát bylo. No a, a měl jsem strašný bobky z toho, že mě vymáknou a že se tam nedostanu. Ale nakonec jsme odjeli, pak jsme zastavili v dolní dvořišti. A jsem byl asi dvě hodiny, jo, to tam fakt prohlíželi. Já jsem, já jsem byl přesvědčený, že mě vymáknou, že... mm -hmm. ale nevymákli. A když jsme přijeli, a to jsme ještě ty pasy měli, že jo, jako, protože na té rakouské straně každý musel ten pas ukazovat sám, takže to jsme měli rozdělený. A já jsem se bál, a myslím, že to byla pravda, že je budou sbírat. Takže bude první zastávka, takže je budou sbírat, jo, že, ten, že ten vedoucí toho zájezdu že prostě je se sebere. Já bych zhrhnul stejně i bez toho pasu, mm. jo, ale, ale zastavili jsme, když jedete na linec. A u Lence je taky odpočívadlo, je tam BP e, e, benzínová pumpa. Tam jsme zastavili a já už jsem na nic nečekal. A, a jedeme. kde mám tašku, to mi dejte. A mnou se sebral ještě jeden kluk a, a, a ty ostatní pak jeli. Takže takhle jsem se dostal. Jak, jaký to bylo pocit, když vezmete tu tašku a utečete do toho? Neskutečný. Mně bylo úplně všechno jedno. Tohle byl tak úžasný pocit, mm -hmm. že jsem měl pocit absolutní svobody, přestože jsem byl úplně na začátku. Já jsem byl tak přesvědčený, že se mi bude dařit. Já jsem byl tak přesvědčený, že to je správně. A já jsem taky nikdy neměl pochybnosti, nikdy ani jednou, Aha. jestli jsem udělal správně nebo ne. A upřímně, taky se mi docela dařilo. Aha. Takže super, to byl pocit. Kam jste se potom dostal, když jste utekl od té benzínky? Tak jste. Jak tohle to fungovalo? Uh... To zase není tak komplikovaný to. Já, já si to nevím, že jsem ještě nikdy neutíkal takhle, takže. To <laughs> třeba tak jednou utečete, když doufám, že nebudete muset. A, no tak jsem se sebral s Taškou, tam vedle je vesnice, jejíž jméno si nepamatuju. Tak tam jsem se zeptal, kde tam je autobusová zastávka. To je hned vedle Lince, jo, takže mhm. jsem se nějakou městskou dopravou dostal do Lince. Německy jsem uměl, tak jsem se zeptal, na co jsem potřeboval. Jel jsem do Lince, v Linci jsem si koupil jízdenku, mhm do Vídně. Jsem věděl, že je tam lágr, jo, Já, jsem akorát, já jsem věděl, jak se jmenuje, ale, ale jako nikdy jsem se s nikým o tom nebavil, tak jsem měl strach se bavit o tom, jak to vypadá v lágru. Aha. Tak jsem měl za jedním kamarádem, který emigroval rok přede mnou, ten měl dědu ve Vídni, tak jsem se u něj stavil, ten mi to vysvětlil a jednu noc jsem tam přespal a druhý den jsem si koupil jízdenku na takzvanou Bádenku, což je tramvaj do Bádenu. No a tady jde přes Trajeskirchen, je ten láger, tak jsem přišel na ten lago, tam jsem se nahlásil a, a bylo to. Tady den jsem byl na izolaci. A izolace znamená, že jste zavřené a chodíte na výslechy, jestli nejste špion, a, nebo tenkrát to tak bylo. A, a pak mě dali na cimru, což byla absolutní hrůza, to bylo 20 lidí a, a to byly dvě skupiny, jedny byli dezertéři z cizinecký legie a druhý byli kosovskí mm -hmm. Albánci, kteří si neměli co vyčít a to bylo, to bylo příšerný. Mm -hmm. Ale já jsem nějak, že jsem byl jako zdatnej, silnej, tak oni mě úplně nešikanovali. No a oni potřebovali překládat a potřebovali vyřizovat věci na tom vedení toho tábora. Takže jsem začal s a pak jsem si teda našel jiný pokoj, lepší. No tam si toho všimli, takže to trvalo asi 14 dní a nabídli mm -hmm. mi práci na vedení toho tábora jako tlumočníka a překladatel. Jsem to nemohl ani domů napsat, protože mm -hmm. jsem byl zaměstnancem rakouského ministerstva vnitra. <laughs> to je vlastně docela jako rychlý vzestup protože tom, ukryl... No, a, a ty jsem neměl velký plat. Měl jsem úplně ten základní, ten minimální plat v Rakousku, co mohl být. Ale tady v Česku jsem měl 2,5 tisíce korun. A tam jsem měl asi, já nevím, kolik to bylo, asi 5 tisíc šilingů, nebo něco takového, 250, jo, takže, Aha. takže jsem měl na jenom 12 tisíce a teď jsem, um, už jsem nebyl v tom lágru, protože už jsem byl privilegovaná kasta, mhm. Tak mi dali služební byt v Bádenu, kousek od náměstí. Báden je krásný lázeňský město. A to zase bylo úplně obráceně. No. Ten lágr to bylo fakt drsný, ale ten, ten byt v tom Bádenu to bylo v patře. Koukal jsem na náměstí nebo, nebo směrem na náměstí. A, a o víkendu mi tam nosil jídlo. To bylo hmm. jako až. Já jsem si, myslím, že to bylo až nespravedlivý. Jo. A, ta, a teď jsem snil o tom, že půjdu do ty Kanady, no, tak jsem se na to připravil na interview. Tam jsem jim vysvětlil, proč tam chci a jak jsem na to připravený. Já jsem do té doby nepotkal žádného uh, rodilého mluvčího. To jsem nikdy nemluvil s žádným rodilým mluvčím anglickým mluvícím. První byl konzul na kanadské ambasádě a tomu že jsem to řekl, ten příběh svůj, tak jako říkám vám. Hmm. A říkala, jo, panoma, to se vám zaručeně povede, prostě jste tak připravený, že jsme tady nikdy neměli. A jenom musíte mít trpělivost, prostě, než to celý zpracujeme. Hmm. Takže musel jsem potom ještě asi čtyři asi měsíce čekat, než jsem dostal ten ten papír na ten transport, ale, ale to už jsem věděl, že už jsem OK a, a myslím se dobře. No. A je teda pravda, že vy jste od začátku měl v plánu, že pojedete do Kanady a budete tam učit matematiku indiány? Je to pravda, no. A jak jsem se mohl připravit na konkrétní kroky v emigraci za komunistů tady? Hmm. Moc toho nebylo. Poslouchal jsem hlas Ameriky, Svobodná Evropa byla hodně rušená, takže a ta mě zase tak úplně nezajímala. Mě zajímala ten hlas Ameriky, protože to bylo hodně o té Americe. A, takže to byl jeden zdroj, který ale nebyl moc dobrý. Žádný rodilý mluvčí, který by tam se přišli, jsem neznal. No tak jsem chodil do městské knihovny tady v Praze, co je, co je naproti magistrátu. A, a, a z těch časopisů, které tam byly k dispozici, byly uh, National Geographic, tam ty tam měli všechny. Mm -hmm. Protože ty jsem měl všechny prodislovaný kde tam co bylo o, o severu. A, a já jsem měl, já jsem nevěděl přesně, jako indiány, neindiány, já jsem chtěl na severu. Mm -hmm. Jsem chtěl, aby to bylo drsný. Mě to nevadí, když je to drsný. Já mám rád, když se trošku musí bojovat o tu existenci. A takže jsem to tam studoval. Našel jsem tam nějaký věci o indiánech, našel jsem tam, jak fungují indiánské rezervace, našel jsem tam jednak tu historii, jednak tu současnost, protože tam byly pěkné reporty o tom. A pak existuje jedna knížka, jeho jeho autora já si nepamatuju, ale někdy v 68. roce nějaký český kantor strávil rok v Saskáčevanu a napsal o tom knížku, a jsem jmenuje Rok na kanadské vsi. To jsem znal z paměti, tu knížku. Takže něco mezi těma Indiánama a tím, tím, severním kanadským venkovem, to jsem měl od samého začátku namyšlený. Já jsem byl přesvědčen, že tam rychle najdu práci, to jsem se nemýlil. Já jsem byl přesvědčen, že tam budu mít lepší plat, to jsem se taky nemýlil. A já jsem, si, já jsem byl přesvědčený, že v těch drsných podmínkách budu mít konkurenční výhodu proti těm změkčilem Kanaděnům. Mm -hmm. a, a byla to pravda. Takže jasně, že to tam bylo drsný. Jo? Jasně, že uh, tam byla nezaměstnanost byla 80%, alkoholismus byl problém. Ale já jsem na to nekoukal z pohledu absolutní velikosti těch problémů. Já jsem na to koukal z pohledu mý relativní výhody oprosti, oproti ostatním lidem, kteří tam byli. A pro ty indiány, to byla indiánská rezervace, tam si jenom lítalo letadlem, tam nebyla silnice. To se jmenovalo Barents River a jmenuje stále. Teda. A výsledkem bylo, že já jsem na to byl líp připravený než oni. Tak jednak jsem měl ten postgraduál v těch vzdělávacích systémech rozvojových zemí, za což mi dali o stupeň vyšší platovou třídu. A dál jsem měl takovou povahu, že mě to drsný moc nevadilo byl jsem zdatný, jsem silný hodně, jako, měl jsem sílu a nevadilo mi se prát. A to ty indiáni uznávají. Oni uznávají sílu. Ne, že by to byl jediný zákon, který se tam dodržuje, protože ty zákony kanadské tam platí taky. Ale ta síla má trošku jako víc navrch než jinde. To je asi jako, když jste v mostě, tak síla má větší význam, než když jste na filozofické fakultě tady v Prase. To je pravda. <laughs> <laughs> Takže takže já jsem věděl, že hned na začátku si musím dostat do křížku s někým, musím vyhrát, ukázat tu sílu. A když se mi to povede, no, nechat se vyprovokovat někým, kdo jsem naznal, že byl slabší než já. Servat se s ním, nejlépe, když by tekla krev, protože to všichni vidí, že jo. No, tak to, to jsem si tak zařídil, aby mě někdo vyprovokoval. A druhý den to bylo, good morning, Mr. Novák, how are you, Mr. Novák. <laughs> Takže já jsem i v tomto drsném prostředí, kde se ty spousta těch kanadských mladých kantorů, oni se hroutili, jo? oni tam šli, protože nesehnali práci nikde jinde. A byla to pro ně stejně těžký jako když měl někdo, kdo nebyl připravený na vojnu za komunistů, jít a snášet tam tu šikanu na vojně. Jo? Takže tak oni se tam cítili. Mně to nevadilo. Já jsem byl ten silný, že já jsem, jsme tam měli posilovnu, takže to občas tam někdo z těch indiánů, myslím, z těch dospělých přišel si s náma zaposilovat. Jsem zvedal hodně víc, než zvedali oni. Já jsem z těch lidí, kteří tam chodili, zvedal nejvíc. Takže oni na to slyšeli a, a ta kombinace té ty duševní síly a ty fyzické síly, tu duševní sílu ukazujete v tom, jak se chováte, co jim po nich chcete, jak to vydržíte a ta fyzická je to, co chcete, aby viděli. Hmm. A, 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 v tom smyslu speak softly, but carry a big stick, ten big stick, to bylo prostě, to, to byla ta, ta fyzická zatnost. No. A už v Kanadě jste se rozhodl protože se z vás stane krizový manažer, že se budete zajímat o biznis? No jasně, že ne. To jsem ani nevěděl, že nějaký biznis existuje. A jsem strávil rok, pardon, roky v kantořině, takže já jsem měl, mě ambice nikdy nechyběly, jo, to jsem měl vždycky velký. Ale jakože bych šel do biznisu, jsem ani nevěděl, že to existuje. Tako, jasně, já jsem vždycky měl peníze, už za komunistů jsem vždycky měl mm -hmm. peníze, když se dalo něco koupit, jak jsem to koupil, když se dalo dobře prodat, tak jsem to prodal. Nemyslím, že jsem byl vexlák, jo, ale, ale koupit, prodat, to, to jsem praktikoval hmm. a furt jsem chodil do práce. Já, kdykoliv jsem měl volno, tak jsem furt vydělával peníze. Pak teda jsem zjistil, že se dá dobře vydělávat tím učením angličtiny, tak pokud jsem nechodil na ty na ty brigády do těch fabrik. Ale jinak jsem pořád pracoval. Takže jsem u sebe pořád měl peníze a to byl takový můj vztah k biznisu, takový, jako, no jak byl za komunistům. Hmm. Ale že bych někdy šel do biznisu, nikdy nenapadlo. Já jsem chtěl být rektor univerzity. Aha. A, a to byl jeden z důvodů, proč jsem šel na tu, na ty indiány, protože tam byl rychlejší postup. Jo, já jsem tu práci rychle dostal, za B. Tam se každý rok vyhodnocovalo, ne jak jsou ty studenti dobrý, ale jak udělali pokrok. No To byly testy, takže úplně jako nešlo je srovnávat s někým z Toronto, ale okolik se zlepšili, co se naučili, nenaučili. Tak já jsem si řekl, že se stanu nejlepším kantorem na té rezervaci, Jestli po právu nebo ne, nevím, ale prostě, že to tak vyhodnotě. A, a za když se mi to povedlo, ten druhý rok, no, tak jsem si říkal, to bude dobrý na tom CV, až se budu hlásit mm -hmm. uh, do té školy. Protože jsem chtěl být rektorem univerzity. A v Severní Americe, uh, na to, abyste dělali nějakou hodnostářskou pozici v akademické sféře, tak musíte mít PhD ve vzdělávací administrativě. Tak jsem se na to přihlásil po asi dvou nebo třech letech. A teď jsem dělal ty testy, ty jsem dělal v Kolorádu, a, a dělalo nás to 103 nebo 104, já už si to přesně nepamatuju, ale těsně nad stovku. A teď jsem dělal takový ten GMAT, a já nevím, jak se to všechno jmenuje, a z těch lidí, kteří to dělali, těch 104 nebo 103, já nevím, jsem skončil třetí nebo čtvrtý, to se jaký přesně nepamatuju. A to ne, že by tam bylo moje jméno, ale měl jsem číslo, jak jsem věděl, že moje číslo je prostě v tom bodovém hodnocení na třetím nebo na čtvrtém místě. Jsem byl nadšený. A mě přijali, a jsem začal chodit do školy a na ten PhD program. To byly takový pindy, jak kdybych to studoval za komunistů tady. A to bylo v voničem. Mhm. Když jsem chodil asi tři neděle a řekl jsem tohle, já nepotřebuji, na to jsem nemusel emigrovat. Tak jsem to nechal. Já... A když si myslím, že mě, mě nikam nevede, to souvisí s tím krumluvem, co jsem říkal předtím. Když prostě jsem někde, kde to nepřispívá k tomu, abych se dostal tam, kam chci, tak to nedělám. Uh -huh. a, takže to si nedáte představit, kolik vysoké školy já jsem nedodělal. Uh -huh. a já myslím, že sedm nebo osm, jo, ale tři jsem dodělal. Protože jsem měl pocit, že je potřebuju, že k něčemu jsou. No a teď jsem toho nechal, měl jsem ty testy, jsem si říkal, to já nezahodím, jo, to možná to bude ještě k něčemu dobrý. Já jsem se na to učil, to, byl jsem dobrý. Tak jsem přemýšlel, čím bych, jako, co bych mohl dělat, kam bych se s tím mohl dostat. No a říkal jsem si, no tak asi mě by nevadilo dělat práva. To je potřeba logika, mluvit, vysvětlovat, přesvědčovat. Paměť mám taky docela dobrou. Ale já nejsem úplný amerikanofil. Já jsem si nebyl jistý, už tenkrát jsem si nebyl jistý, že v té Americe zostanu. Mm. A, a to přesto, že jsem tam vlastně měl manželku. No a tak jsem říkal, ne, to já nepůjdu. A co dalšího? Tak jsem si vzal jako seznam, co se všechno dá. A business. Jo, to vypadá dobře. Tak jsem se přihlásil do biznes školy. Musel jsem dělat nějaké rozdílové zkoušky, ale do té doby já jsem nevěděl, že existuje rozvaha. Jsem věděl, že existuje výsledovka, ale že existuje rozvaha, mm. jsem vůbec nevěděl. Jsem tam přišel. Uh, nastoupil jsem tam a, a jsem chodil do normální školy. Jo. To nebyla žádná super prestižní. Na co jsem měl, do takový jsem chodil. Ale nebyla ani špatná. No a já jsem asi za 14 viděl, že to bylo nejlepší, co jsem mohl udělat. Jsem byl absolutně nadšený tam. Tak zase stejný princip. Tak jsem se rozhodl, že budu nejlepší z celého ročníku. Hm. A to se, jestli nejlepší, nevím, ale prostě máte GPA nějaký. Uh, uh, průměr známek a, a když máte ten průměr dobrý, no, tak jste nahoře v tom rankingu těch studentů. A dělal jsem to, uh, a tam se dělalo hodně projektů, takže ty projekty jsem dělal s člověkem, který se jmenoval a jmenuje stále Cliff Caller. a to byl IT Genius. Ten dělal, vystudoval IT v americké armádě a, a pracoval na hvězdných válkách, dělal tam programátora. A pak ho najalo IBM a po něm chtěli, aby si udělal biznis, aby prostě nebyl jenom programátor. A byl z bohatý rodiny, takový jako hodně bohatý rodiny a, a byl úžasný, byl fakt jako prima chlap. No a tak jsme spolu dělali ty projekty, že já jsem pro něj byl zajímavý a on pro mě taky. A to bylo asi, asi tři měsíce, měli jsme zase asi druhý projekt nebo něco takového. A on se na mě podíval, že jsme tam někde něco řešili. U něj doma jsme to dávali dohromady. A on říkal, hele, ty budeš jednou milionářem a, v dolarech. A tak mě to dělal dobře, jo? ale já jsem si to vůbec nedokázal představit. Já jsem nevěděl, jako, jo, jsem říkal, jo, to by bylo super, ale, ale že bych měl nějakou konkrétní představu, jak se tam dostanu a co to bude znamenat, když se tam dostanu, no tak to samozřejmě, že jsem neměl. Ale on mi to říkal tak přesvědčivě, že já jsem tomu taky věřil. No a tak školu jsem dodělal a, a, a už na té škole jsem měl pocit, že krizový management by bylo OK, protože jsem k tomu měl předpoklady. Mně nevadí stres, já se nehroutím pod tíhou nepřiměřeného rizika a mám to štěstí, že i v takových situacích uvažuji poměrně chladnokrevně. Hmm. A, a to je docela důležitá vlastnost do krizového managementu. Vy jste se pak přes Rakousko vrátil zpátky do Česka. A která byla ta první firma, kterou jste tady zachraňoval? Já jsem, se, já jsem odešel do Rakouska, k, což já jsem měl trošku jako vítr se vrátit rovnou do Česka. Já jsem byl, Aha. já jsem trošku paralizovaný představou těch policajtů. A, takže i když jsem věděl, že už je po revoluci, tak pořád třeba jsem měl jako sevřený zadek, když jsem měl přes hranice. Aha. A to jsem měl dlouho, to jsem měl ještě asi 10 let. Protože jsem nechtěl jít úplně rovnou sem. A měl jsem kanadský pás, tak jsem věděl, že nějak bych se dostal. Ale, ale prostě tak jsem šel do Rakouska. A moje tenkrát tehdejší manželka chtěla taky do Rakouska. Vlastně kvůli ní jsem tam šel. No a, a dělal jsem... Já jsem se napřed oprašoval Němčinu, když jsem tam přišel. To jsem si trénoval po telefonu s lidma, který jsem nikdy neslyšel. A když jste s někým mluvil s Rakušákem, tak rozumět mu po telefonu, to fakt jako už musíte <laughs> něco umět. Aha. No a když jsem měl pocit, že rozumím, jako jsem volal třeba do dílerství na nějaký auta hmm. a volal jsem do nějakých služeb se ptát na věci, které mě ani nezajímaly, jenom abych si piloval tu, tu Němčinu. A když jsem měl pocit, že rozumím, tak jsem si napsal životopis a rozhlasal jsem je na nějaký nějaký No a pak jsem dostal takový dvě... Jako asi se dá říct nabídky. Jedna byla do Porsche, do Salzburgu, do financí. Mm -hmm. a, a já ho tam miluju, miluju do dnes, jo, možná víc než tenkrát, ale už tenkrát jsem měl rád. A ta druhá byla do uh, odpadářské firmy, která se jmenovala ASA, dneska už se jmenuje jinak. A já jsem si to naštudoval a, a ta mě zajímala víc. A s obou dvou mě požádali o intervju, mm -hmm. že bych přišel na pohovor. A teď mi volala, a, do toho Salzburgu jsem jel na, ty, na, ty, na to Porsche, ale volala mi personální ředitelka z asi, a že dostali můj životopis od toho Hedantra. Já jsem věděl, že mám docela dobrý životopis. Já jsem kanadský občanství a český k tomu a mluvil jsem několika jazykama a měl jsem MBA a, a tak a měl jsem docela dobrodružný život za sebou. Hmm. Protože jsem věděl, že jsem jako pro tu dobu, pro to místo docela dobrý kandidát. Tak ona, jako si můžu zítra nebo pozítří přijít na intervju. A já jsem říkal, já se omlouvám, ale nemůžu. Ale já můžu až příští týden. To jsem si vymyslel. Mm. A, protože já jsem na služební cestě v Česku, tam mám nějaký malý projekt. A já se vrátím a, a budu moc rád, když na mě nezapomenete. Protože jsem si říkal, tak jestli mě našli, zavolali mi tak asi mají zájem se se mnou sejít. Jo? Jestli se jdou teď nebo za týden, pořád ho budou mít. To si nenechají ujít. A ta úvaha byla správná, no já jsem samozřejmě do žádného Česka nejel. Jo? Proto mám rád ty věci si připravovat, přemýšlet dopředu mm -hmm. několik kroků. A zavřel jsem se v technické knihovně na univerzitě eh, ve Vídni a studoval jsem od parářského hospodářství. Takže jsem studoval nejen zákony, ale studoval jsem, jak vypadá kompaktor a jak se staví skládka a, jak, a z čeho se skládá kukavus a, a, a jaký popelnice jsou jak normovaný a jak se e, dělá to, či No prostě jsem se to naštudoval za ten týden. To, ne, to zase nebylo tak těžké. Jsem tam přišel a já jsem mluvil o věcech, o kterých ta personální ředitelka neměla ani páru. A tak mě, A cílem bylo se dostat k šéfovi té firmy. A to bylo holding, který měl asi 20 nebo 30 seřiných firm po střední a východní Evropě, ale to rakouská firma. A seřiná firma Austin Industries, což byla státní největší rakouská firma, tam patřilo Festalpine a Austin Airlines a MV a tak dále. A ten bývalý šéf Hugo Alois Sekira, který potom jednu chvíli vedl chemopol, pak spáchal sebevraždu, uh, tak uh, ten založil tuhle seřinou firmu s cílem, že odpadá hospodářství má budoucnost. A já jsem v tom fakt viděl větší budoucnost než v tom Porsche. Já jsem říkal, ne, já půjdu tady a na to Porsche si tam vydělám. Mm. A takže jsem šel k tomu řediteli, no a on e, si se mnou povídal, koukal jako blázen, co všechno o tom vím. Ale jako pozitivně, jako blázen. Jo. On říkal, jak to, že to víte. Říkal, no protože jdu na interview, jak jsem si zjistil, kam jdu na interview, a tak jsem si to šel protože jsem chci přijít připravený, protože tak to v životě dělám. To se jim líbilo, samozřejmě. No a takže e, jsme se dohodli na platu, a já jsem si řekl, že že chci dvojnásobek průměrného platu rakouského. A on říká, no ale to je hodně peněz. A já jsem říkal, ale já jsem taky hodně dobrý. <laughs> a on říká, no jo, ale jak to zjistím? A on říká, no tím, že mě najmete. A když nebudu dobrý, tak mě vyhoďte. mě to nevadí. Já vám říkám, že se vám to vyplatí a když budete mít pocit, že ne, tak mě vyhoďte. Co riskujete? Měsíc, dva, to by všechno. Stejně jako jiného nemáte, lepšího. A než někoho najdete, jak to stejně bude dlouho trvat, potřebujete někoho. To bylo do financí. No, takže mě přijali za ty peníze, které jsem chtěl. Já jsem si to nechal dát ve variabilní složce, abych ukázal, že si to zasloužím. No a tak jsem tam byl, ale já jsem znal ty firmy, protože jsem jim dělal finance, dělal jsem jim budgety, dělal, dělal jsem jim reporting. Jsem věděl, která je dobrá, která je špatná. Když jedný z nich vyhodili ředitele, tak jsem šel za tím šéfem a říkám, tak já to budu dělat. On říkal, to nikdy nedělal. Říkal, no nedělal, to nemůže být těžké, já znám jejich čísla. Já si myslím, že vím, co se tam potřebuje udělat. Ne, nemusíme někoho najít. Říkal, ne, to mi dejte, když nebudu dobré, jak mě vyhoďte. No přesvědčil jsem ho, tak mi to dal. Stal jsem nějaký úkol, co má být za rok hotový, za čtyři měsíce jsem to měl hotový tak jsem přišel s na jako další firmu, tak nedal mi jiné, ale další tři měsíce. Přišla další, protože zase další z těch 20-25. Takže takhle jsem se k tomu dostal. A v určité fázi jsem dospěl k závěru, že o třetí firmu už si říct nepůjdu, protože už bych se nic nového nenaučil. Mhm. Už by to byl v lepším případě úkrok stranou, možná krok zpátky. A, a já nerad dělám kroky zpátky. A stranou taky ne. Jedna z nejhorších věcí, co můžete v biznisu udělat, že jdete zpátky. Hrajete šachy? Mm, jako umím tahat figurkama, ale stačí, neumím hrát. Stačí. Jedna z nejhorších věcí, kterou můžete v šachách udělat, je tahnout tam a zpátky. Mm -hmm. Ztratil jste dva tahy, nezískal jste nic. V je to úplně stejný. To je to samé, jako když odejdete na studia, odejdete z domova a po studiích se vrátíte a bydlíte u rodičů. Katastrofa. To je totálně špatně. Mm -hmm. To je krok zpátky. To jste ztratil krok tam, krok zpátky a nikam jste se nedostal. To je, to, je, to je, pro mě jako by to byla taková potupa. Mm. A, ale v biznisu je to to samé, v šachách je to taky to samé. No, takže by to bylo i v tom Rakousku, v tom biznisu. Já to jsem měl výpověď a, a, říkám tomu šéfovi, dej taky výpověď a budem, budem spolu za firmy. A on byl trošku navnaděný tím, že má dobrý, dobrý flag. Aha. A Chytrý byl. To byl tak schopný člověk. A dodnes ho mám rád. Říkal, ne, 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 já nepůjdu. Jo, to. Tak jsem šel sám, odešel jsem do Čech, hmm. tady jsem si vybral, kdo tak asi by ty firmy mohl mít, no tak to byly privatizační fondy, které přes kupování knížky hromadili akcie nějakých firm a nevěděli, co s ním No a on přijel a ta první firma byla stavostroj v Novém městě nad Metují. Já mám do toho jenom skočím, víte, odkud pocházím. Asi někde tam odsud, ne? Z Nového města nad Metují. <laughs> <laughs> Pro, proto se na to ptám vlastně. No, takže uh, to byla první firma a to Aha. byla první jako opravdu krizová firma. A já když jsem tam přijížděl, byl jsem tam, jestli to tam znáte, možná už to ani neexistuje, tam byl hotel Luna u zimního stadionu. Tam jsem bydlel, Aha. tam jsem měl zajištěné ubytování a bydlel jsem tam celou tu dobu, ty dva roky. A když jsem tam přijížděl a přijíždíte uh, od Nahořan uh, z toho kopce, a teď jsem viděl, jak to město svítilo, a já jsem tam přijížděl. A ta fabrika dominantní v té době, prostě každý je dělal ve staváku, jak se tam říkalo. Je, je to tak, vlastně v týmý čtvrti, kde já jsem bydlel, tak každý pátý člověk tam prostě pracoval, ne, no. nebo na to byl navázaný. No. A teď jsem si říkal, jestli mě se to nepovede, tak jsem pohřbil tohle město. Hm. A ta byla obrovská tíha z odpovědnosti, která mě ale zůstala. Ne, že bych se pod ní hroutil nekontrolovatelným způsobem, ale fakt to byla velká míra zodpovědnosti, kterou jsem cítil. Tak jasně, tak jsem to ještě neuměl až tak dobře jako potom. A taky trošku možná jsem měl štěstí, no ale, ale nekleklo to. Dělám si zásluhu za to, že jsem tam udělal některé věci, které byly fakt dobré a chytré. Jako, že jsem nechal vyvinout úplně novou řadu strojů, protože tam byli super dobrý konstruktéři, úžasní byli. A podařilo, myslím že jsem měl štěstí, že jsem rozpoznal, že budoucnost té fabriky není v levných výrobních nákladech, ale v levných vývojových nákladech. Hmm. Takže jsme se rozhodli, že vyvineme nejlepší stroje na světě, a když budeme mít tu řadu těch nejlepších strojů na světě. Takže nějaký investor přijde a přišla a švýcarská firma a má nakoupit to. Hmm. Takže to byl takový obtížný projekt. Neříkám, že úplně všechno se uměl, tak jako v následujících letech ale bylo to dobrý. No a tam jsem šel do, do, do Expandie. To byl obrovský projekt, který ale se nedal medializovat, protože to byla privátní firma a to se hroutilo, ale tam byli super lidi, ty majitelé to byli. Dodnes spolu udržujeme kontakty, to byli tak prima lidi, byli tak chytrý a slušný lidi. A ta kombinace, tam mě velmi konvenovala. No tak tam, myslím si, že se to taky docela povedlo, no a pak jsem šel do Vítkovic. Jaký byly ty Vítkovice? No to byla hrůza, e, to mě málem stálo život, e, ale stejně byly úžasný. <laughs> Jak to, že vás to málem stálo život? No, protože jsem se vyčerpal za hranici možného. Aha. Jo, to, bylo, to, byl, to, to, byl, neskutečný stres. To se neuvěřitelně e, hroutilo. Když si představte, přijete do fabriky, tam má 12 000 lidí, e, nevyplácí se vejplaty, e, zavřou vám vodu, protože jste ji nezaplatil, e, vypínají vám elektriku, protože jste ji nezaplatil, a nikdo s vámi nechce jednat, protože všem dlužíte. Dlužíte ho za 20 miliard. 120 miliard po lútě a tam máte přijít a najít řešení. A jak v takovéhle situaci vlastně třeba probíhá to vyjednávání se zaměstnancem a to přeci musí být hrozně těžký. Ne, to je hrozně jednoduchý. <laughs> <ročně> jednoduchý. <laughs> <Okay>. <laughs> Protože, ten to je fakt strašně jednoduchý. ten Protože alternativou je smrt. tak s někým, kdo když se s vámi nedohodne, tak zemře. Jo, tak ty si, to se musíte chovat lidsky, ale já když jsem tam šel, tak tam nastupoval prvního dubna roku 2000, to není apríl, to, jako, to no. opravdu bylo, a oni už mě žádali lidi z ministerstva financí a průmyslu, protože ty byli, měli nad tím kontrolu, už tři čtvrtě roku předtím, jestli bych tam neastoupil. Já jsem se na to šel podívat a zjistil jsem, že to ještě není dost špatný na to, abych tam mohl dělat, co chci. Hmm. Tak jsem se vymluvil, že ještě musím dodělat věci v Expandii, ale že jestli za půl roku ještě to bude téma, takže moc rád přijdu. Mezitím jsem si naštudoval, jak vypadá konjunkturální cyklus hutního průmyslu. A v tom konjunkturálním cyklu, co jsem dostal od, od těch poradenských firm, bylo, že někdy na začátku roku to půjde nahoru a ceny zase porostou. A jsem říkal, a to bude ta doba, když já tam přijdu a z těch rostoucích cen já zaplatím tu restrukturalizaci. Uh -huh. Takže jsem tam nastoupil. Dopředu jsem volal tehdejšímu šéfovi Konfederace odborových svazů, který se jmenoval Zavadil, nebo jmenuje stále, já nevím, jestli ještě žije. On předtím byl šéfem odborářů ve stavostroji, takže uh -huh. mě znal. A já jsem mu volal a říkám, pane zavaděle, zítra nastupuji ve Vítkovicích, potřeboval, abyste tam přijel. A on říká, a, a, co tam mám dělat? A on jenom si tam sedněte a poslouchejte. A když se někdo zeptá, jestli mluvím pravdu, tak řekněte, co si o tom myslíte. A tak jsem ho tam dostal, on tam přijel, a ještě jsem mu říkal, nebuďte pozdě, protože bych vás musel vyhodit. Takže on tam přijel, jsem tam nastoupil, ráno v 7 hodin jsem přišel do kanceláře, první den, v 9 hodin jsem byl na odborech, tam bylo 26 lidí, protože tam byla celá řada odborových organizací. Mm. A, a, tak jsem začal a říkal, mám pro vás dvě zprávy a oni a to my víme, jednu dobrou a jednu špatnou. A říkám, ne, dvě špatný. E, nedostanete výplaty a předtím jste je dostávali, nedostávali, tak teď vám dobře říkám, že nedostanete. A polovinu z vás musím propustit. A pak jsem si vzal slovo a na flipchart a z komentáře jsem si vysvětlil, co se stalo, proč je to špatný a co s tím budu dělat a jak to se z toho dostaneme. A ten pan zavadil, občas do toho řekl, jo, takhle to dělal i ve stavostroji a, a to je pravda, nelže a tak dále. Takže on mě podpořil v tom, že, že nelžu a nekradu a že už jednou jsem to dělal a že to nebylo tak úplně blbě. No a uh, dal jsem se do toho a, a povedlo se to. Já jsem jim slíbil, že ty výplaty dostanou uh, dostanou o uh, šest týdnů později a, a každý měsíc, že je dostanou zase o týden dřív, takže za šest měsíců, že je dostanou včas. Mm. A, a brutálně jsem se do toho pustil. Ale já už jsem na ty výplaty měl druhý měsíc, ale já jsem slíbil, že je dostanou se spožděním, tak je dostali se spožděním. Oni si mě vyslechli, bylo to asi pětihodinové povídání tam, a pak vydali tiskovou zprávu, ve které podporil nový management. Mm. A já jsem věděl, že jsem vyhrál jo, v tu chvíli. A protože jsme na tom ještě pořád byli špatně, tak mi do toho nikdo nekecal. A ty, a ty uh, kombinace, a to klidně to jako, rád řeknu, kombinace uh, tubců a zločinců z některých ministerstvech, ne všichni, tam byli i chytrý lidi, ale někteří byli fakt hloupí a, a, a měli úmysly, které byly všechno jenom nečisté. Mm -hmm. A no tak oni jako, se drželi stranou, protože uh, nechtěli se tam jako, vidět, nechat vidět s tím špatným výsledkem. Mimochodem, já jsem si domluvil docela dobrou smlouvu. Po mě nenáviděli za tu smlouvu, ale nemohli nic dělat. Nikoho jiného neměli, takže já jsem si domluvil smlouvu, že budu mít milion dolarů platu. Mm. To se baví o roce 2000, jo? to ještě dneska jsou jako fakt hromada peněz. Ale 200 000 jsem měl do základu a 800 tisíc to znamená 400 že budu mít bonusu, já jsem to všechno splnil. Mm. A oni mě nenáviděli. Já jsem si dal do smlouvy, že dozorčí, rady se budou konat mimo firmu, že se mi nepustil do fabriky. Hmm. Když jsem nechtěl. Některý jsem pustil. A když jsem nechtěl, tak jsem ho tam nepustil. Mě K nenáviděli. Jak poznáte ty špatní lidi z vašeho pohledu? Co jsou ty kritéria? A vždycky, buď to podle úkolů, který jim dám a podle toho, jak je plně, nebo podle otázek. Hmm. A z těch otázek si jejich odpovědí to zjistíte. A tak trošku je to systémem kouknu, poslechnu a vidím. Hmm. Většinou to poznám. No. Já nepoznám, e, jestli jsou úplně dobrý, ale poměrně rychle poznám, jestli jsou špatný. Takže a tam to nebyla výjimka. No. Uh -huh. Takže tam e, dlouho jako nic, až když jsme začali mít peníze, se objevila první půl miliarda na účtě, tak e, to už začali mít roupy, Jo. Jeden chtěl uh -huh. auto, druhý chtěl telefon. Další mi vysvětloval, že tenisové kurty by se měly prodat i jeho, jeho kamarádovi, a to by to byly neskutečné <laughs> věci. <jo. Wow. laughs> Ale, ale já jsem se tam nikde neumazal, nikdo z těch mých lidí se neomazal, ani kolega Šmejkal, který jsem to dělal, který dělal finančního ředitele. Takže uh, já jsem z toho neměl strach, prostě jsem byl brutální a ochota do konfliktu je jedna z klíčových podmínek úspěchu. Mm -hmm. A taky, že jsem do něj šel. A teď jsem, jsem měl ten plat, že oni mu oni záviděli, jo? že dělali na těch ministerstvech. Za tu dozorčí radu já jsem nic nedal, to bylo zadarmo. Já jsem trval na tom, že oni nebudou nic mít. A oni to pak schválili jako v tom, já už pak nevím, jak to dopadlo, ale ze začátku prostě neměli nic. Jsem řekl, vy máte své zaměstnání, já taky nic nemám za to, že tady sedím, já mám svůj plat a teď jsem věděl, že mě nebudou chtít vyplatit ty, ty odměny. Já, že to budou zdržovat. Takže mm. jsem si dal do smlouvy, že to bude, vyplaceno do 30 dnů, vyhodnoceno a vyplaceno do 30 dnů od podání daňového přiznání za předchozí období, respektive od schválení účetní závěrky <hým> valnou hromadou. A nesplnění tyto podmínky, že mě opravňuje k vystavení faktury na smluvní pokutu 5 milionů korun. A to, měli to jsem měl ve smlouvě, já nevím, proč to podepsali. Samozřejmě to zdržovali. Já jsem si počkal, první den uplynul 30 dní. Uh -huh. a hned se mi vystavilo fakturu, 5 milionů. Ty skákali metr dvacet, ty mě nenáviděli. Takže dělali všechno pro aby mě tam moc vystrandili, Dokud to klekalo, tak, tak moc ne, pak když už tam viděli jako cesty uh -huh. pro ty kamarády. Tak... A mě to samozřejmě štvalo, ale ve skutečnosti mě to bylo tak trošku jedno. Uh -huh. jo? Prostě... Já jsem byl nad věcí, já jsem něco si tam vydělal, ne tolik, kolik jsem chtěl. To Tu původní smlouvu mi eh, odboráři prokoukli, protože s tou bych si vydělal 250 milionů, ale, ale tak jsem s tím dokázal žít. A já jsem to stejně dělal hlavně pro slávu, já jsem to nedělal pro peníze. Hmm. Eh, takže mě to pak bylo celkem jedno, a když jsem tam což odcházel, tak eh, ten můj kolega, který jsem potom dělal hmm. eh, dlouhé roky, to říkal, pojďme podnikat že tam byl jeden, který s námi ale zůstal jenom 14 dní. A no tak jsem řekl, že jo, no tak jsme začali podnikat a, a já už jsem nechtěl, abych měl nějaký šéfa, já jsem prostě toužil po té svobodě, která je pro mě stejně nejvyšší hodnotou, která existuje. Takže to, že tam byly nějaký žabomyší vojny a se tam přetahovali, kdo si koupí jaký kurty a, a kdo bude si na takovém místě, Mně to bylo šumafu. Mm -hmm. Ze začátku ne, ale pak už jsem byl na věci, už jsem se těšil ven. A byl v té době už váš cíl, že se stanete miliardářem, jako v korunách, myslím? No, jasně, že ne. Ne? Ne, to jsem byl daleko skromnější. <laughs> Co byl ten cíl za začátku? Ten finanční, myslím. Uh, já jsem skromný člověk. Uh -huh. Jako Neúplně skromný, uh -huh. ale já nejsem posedlý penězma. Jo, to taky jsem nikdy nedělal pro peníze, vždycky jenom za peníze. A, takže. Když jsme začali podnikat, tak aby se to dobře pamatovalo, tak říkám, no tak pojďte, budeme podnikat a každý si uděláme 100 milionů, aby měli na důchod. No a tak jsme na tom začali makat a ono to docela šlo. A když jsme podnikali asi dva roky, tak jsme si sedli a já říkám, panu Šmíkovi, s tím musíme něco udělat. Jo? To, to bychom byli daleko, to bychom byli rychle hotoví. Tak. <laughs> Musíme změnit ten cíl. No jaká je nejdůležitější cesta, jak to změníte? Tak připíšete nulu. Mm -hmm. Že nula sice neznamená nic, ale když ji napíšete nakonec, tak znamená desetkrát tolik. No takže uh, jsme tam přidali nulu no, a začali jsme na tom bačovat a docela to šlo. No. Hmm. A teďka se bavíte o TechniStone, nebo? O... Se bavím o všech ostatních o všech o všech o všech a vrcholem toho byl TechniStone, což byl mm -hmm. nejlepší projekt. No. Což byla teda ta první miliarda pro vás vydělaná, nebo to bylo už předtím? Ne, to já myslím, že jako to, to se to podařilo dovršit. No. Jako, mm -hmm. Já jsem nebyl jako úplně, že bych si chodil na pracák pro podporu ani předtím. Jo? A... <laughs> to mě ani snad nenapadlo, taky na přirovnání. <laughs> ale ale ty, to byl jako nejlepší díl na vydělané peníze. V některých jiných dílech jsme taky vydělali kloudně, ale tady jsme vydělali samozřejmě nejlíp. No. Mm. Jaký byl ten nejtěžší krizový projekt pro vás osobně? To musím rozdělit na dvě části. A jednoznačně nejtěžší byly vítkovice, co se týče komplikovanosti a stresu a energie, kterou mě to stálo, a rizika, který jsem podstupoval, mimo jakoukoliv pochybnost. Dokonce musím říct, že si nejsem úplně jistý, že bych do toho šel znova, i kdybych věděl, jak to dopadne. Mm -hmm. A já jsem tam udělal obrovskou chybu. Já jsem si ty vítkovice měl koupit, jenomže já jsem tak neuvažoval tenkrát. jsem chtěl tu slávu. Mm -hmm. A bylo to fakt těžký, bylo to stresový. Tu slávu jsem získal, dodnes tam jezdím rád do, na, do Ostravy a dodnes tam mám pocit, jako že mě tam chtějí. Jo? Dodnes mě občas někdo pozná, dodnes tam občas jedu si popovídat na nějakou akci mm -hmm. a to už je strašně dlouho, jo? To, už je, to už je 24 let nebo 23 let. A pořád jako tam je a pořád, jako, když eh, tam přijedu, tak mám pocit, jako že mě tam chtějí. Ale udělal jsem chybu, že jsem si to měl koupit což jsem tenkrát tak neuvažoval. A já, když jsem tam nastupoval, tak jsem se byl podívat za panem Gabrielem Eichlerem ve východoslovenských železárnách, který s podobným projektem zrovna končil. Hmm. A ten si tam taky užil. A já jsem se optal, jestli by do toho šel ještě jednou. A on mi řekl tu větu, kterou já jsem vám tady řekl. On říkal, já myslím, že ne, i kdybych věděl, jak to dopadne. <laughs> Protože já jsem tam zažil jednak strašně moc stresu, který mě málem zabil. A jednak opravdu hodně svinstva, kterýmu jsem se ubránil, ničím jsem se nezašpinil, nikdo na mě nic nenašel, nikdo na mě nic neměl. Ale když jsem věděl, jak se to tam jedna ruka druhou maje v tom prostředí celým. A to svinstvo vymyslíte korupci, že tam lidi jako... Ne, to, není, nebo, jen, nebo to co? není jenom korupce. Tam je svinstvo ve smyslu... Jasně, korupce taky, mm -hmm. ale s tím my jsme se setkali jenom na začátku a když tomu člověku, co se vás snaží uplatit, řeknete, tak... Zkuste to říct ještě jednou, ono to poprvé nebylo dobře slyšet, protože já si vás nahrávám a zítra na vás dám trestní oznámení. Tak to se rozkřikne. Vy mi neřeknete, že si nenahráváte. Jo? Prostě řeknete, hmm. já si vás nahrávám, zítra na vás dám trestní oznámení, si to řeknete ještě jednou. Mm -hmm. A oni si to mezi sebou řeknou, to je všechno jedna banda, jo? oni jsou jo, jo, jo. vzájemně provázaní. Takže s korupcí jako takovou jsme se setkávali na začátku, to bylo jako upřednostňování věřitelů, to tam chtěli a chtěl si každý, mm -hmm. každou chvíli si chtěl někdo něco koupit z té firmy a tak dále. Tak to jsme, to jsme eliminovali, to bylo bez problémů. Ale pak tam byla spousta takových těch... Uh, já nevím, vy tady asi nemáte moc politiků, že jo? Měl jsem tady Miroslava Kalouska, ale jinak vlastně z politiků nikoho už. M někoho z České národní banky ještě. To jsou odborníci. No, to, no. <laughs> ale, ale politici nejsou odborníci. Naprostá většina z nich. Aha. A... A politici hrajou svoji hlavní hru, svoji hru, jejíž hlavní úlohou je udržet se v politice. A ono to není, ve většině případů, to není jako ze zákona zločin to, se dělají. Ono je to jenom mravně pokřivený. Mm -hmm. Jo, jeden chce práci pro kamaráda, někdo pro sebe, někdo by rád někoho dostal někam do dozorčí rady, další by rád mobilní telefon. Další by rád zas, aby někdo tam nebyl. Další by rád, abyste na někoho dal trestní oznámení. Další zas, aby na někoho se stáhlo trestní oznámení. Mhm. Takže to jsou takové věci, které jsou zákulisní, které sami osoby vytržené z kontextu nejsou kriminálním činem a přesto jsou morálně zvrácené. A to je prostředí, ve kterém se pohybujete. Mhm. Já jsem do té doby, než jsem skončil ve Vítkovicích, já jsem měl pocit, že mi voda bude hořet. Já jsem, na co jsem šahnul, všechno mi šlo. Jasně, za strašně velkého úsilí, s rizikem a, a, a s vypětím. A stálo mě to zdraví a stálo mě to nervy a čas a já nevím, co všechno. Ale já jsem měl pocit, že voda mi bude hořet po kolena, tak pojďte hoši, já vám to ukážu. Po kolena mi bude moře. A když jsem, teď jsem se s těma politikama setkával, my jsme prostě, musel jsem chodit do toho parlamentu, musel jsem uh, vědnávat s nimi, protože jsme potřebovali politickou potvoru třeba na, na to, čemu dneska se říká reorganizace, tenkrát to bylo vyrovnání. A takže musel jsem se s nimi bavit. A tam byly výjimky, ale většina z nich nebyla moc chytrejch. A drželi se tam tou provázaností. A, a to se mi strašně ekolovalo. Takže já než jsem jako se k tomuhle tomu dostal, tak jsem si myslel, že dalším krokem bude vstup do politiky a po těch výtkazích jsem věděl, že No way. No, jenom přes mou mrtvolu, prostě vůbec. Nepadá do obohy. A to byl taky krok k tomu. Potom jít podnikat. Takže ten byl zcela nepochybně e, nejtěžší z toho vypětí, který mě to stálo. Aha. A, a pak jsme e, měli jeden nejmenovaný, a nebudu ho jmenovat, e, projekt, který jsme si koupili firmu a já jsem tu firmu nesnášel. Prostě nesnášel. A neměl jsem jí rád. Jo? Bylo to z automotiv a já jsem ji prostě neměl rád. Já nesnáším automotiv. Hmm. To je tak pokřivený svět. Svět otroků a otrokářů, kde otrokář se stává otrokem v područí jiného otrokáře, který následně se stane zase otrokem. A ty, co vypadají, jako že už jsou ty ultimitní otrokáři, tak ty jsou zase otrokem Evropské komise. No to je, to je prostě to je pokřivený, totálně pokřivený svět. A já jsem si pořád říkal takový to svěrákovský, já tady nemůžu vejít, já už bych tu nebyl rád, jestli si vzpomínáte hmm. na vratný láve. A, a to bylo nejtěžší, protože já jsem tam, já jsem tam nechtěl vejít, musel hmm. jsem, zaplácával jsem to penězma. A, což je nejhorší způsob, jak řešit krizi, je penězma. Jo, to, to je nejhorší, co můžete udělat, protože to nevyřešíte a ještě přijde o peníze. A, a takže to bylo nejtěžší ve smyslu jako neodpornější projekt. A ty ostatní všechny byly OK. Některé byly lepší a některé byly fakt toxické. Se jsme dělali, jsme si koupili. To si nedáte představit, to toxické prostředí. Ale z dnešního pohledu zase bych do toho šel. Já teď nevím, jak to myslíte s tou setuzou, kvůli tomu, že to je chemička, nebo kvůli tomu, že to prostředí bylo. Když to si to chcete, <laughs> z každého ohledu toxický. <laughs> no, my, my, už jsme tady měli nějaký hosty, který tu setuzu trošku uh, popisovali, že to, že to bylo asi di no, divoký, řekněme. No, tak si to vynásobte třemi a to by byl můj názor na to. Ale víte co, ale stejně, přesto přes všechno, na rozdíl těch od, od těch Vítkovic, abych to nepřeháněl s tou, s tou toxicitou. Bylo to toxický, Aha. ale bylo to evidentně toxický a mělo to pochopitelný lidský rozměr. A to znamená, vy jste věděl, kde na vás číhá jaký nebezpečí, musel jste se na to připravit, že jste se připravil dobře, tak jste toho eliminoval. Aha. A, a přes tu všechnu toxicitu, o které hovořím, tak já jsem nikdy v té to neměl pocit že jsme v nějakém nebezpečném prostředí, anebo že jsme v prostředí, za který se vůbec stydím, že tam jsem. To jsem hmm. nikdy neměl ten pocit, na rozdíl od té politiky. Dalo by se říct, že i vaše zdravotní problémy byl taky takový krizo krizový projekt, že jste to musel řešit jako ten krizový manažer. Jaký myslíte zdravotní program? A vy jste... Že jsem dostal kopřivku? Nebo... <laughs> to, si... to, jsem úplně nemyslel, myslel jsem vaši rakovinu. Uh... Tak uh, my jsme do nějaké míry všichni pánem svého osudu. Do nějaké míry. Uh, pak, když se bavíme o zdraví, tak to celá víc, než si myslíme. Je tam nějaká genetika, ale pak je tam životní styl. A z toho životního stylu úplně největší negativní vliv na to má stres. Hmm. To znamená, uh, bojíte-li se nádorového onemocnění, ke kterému na tobě nemáte nějaké genetické předpoklady, Historicky daný v rodině, tak to byste neměl mít stresový povolání. Ale když vás ten stres baví, že si s ním vyděláte na kafe a na koláček, a ještě za něj dostanete nějakou a občas vás vyfotografují před nastartovanou elektrocentrálou a vyvěsí na vrátnici, tak to je docela lákavá medaile, kterou chcete. Mm -hmm. Takže do toho stejně jdete. A já jsem se o to moc nestaral, o to zdraví, no tak se mi taky vymstilo. A, a takže jsem skončil s nádorovým onemocněním, a, který jsem ale bral smrtelně vážně, konec konců bylo smrtelně nebezpečné, ale díky bohu jsem se z něj nějak nehroutil. A, a já to nechci zlehčovat, jo, ale, ale když, když mi to ten doktor našel, nádor v oku, já jsem se ptal, co to znamená, on mi říkal, no tak, pane, a když to, jako blbě, to líp, když to půjde blbě, ono to bude líp, ale když to bude blbě, máte tak dva měsíce času, tak si věříte, pozůstalost, a, a, ale ono to bude líp, jo, to jako ve mně je strašné. Já jsem byl tak možná hodinu, jsem byl takový otrávený a pak jsem, já bych to neměl říkat, jo, ale pak jsem v podstatě, jakoby byl nadšený z toho, jak můžu řešit problém, jo, jak má, jaký mm -hmm. mám projekt. Takže jsem šel, naštudoval jsem si všechno k tomu typu nádoru, jak se to léčí, jaké jsou metody, jaké jsou úspěšnosti, jaké jsou pravděpodobnostní přežití, no a pak jsem to dělal, jako kdyby to byl jakýkoliv další projekt. Ale na rozdíl od toho firmního, to nemáte nikdy vyřešený. Nikdy. Už mm -hmm. jsem to měl třikrát, naposledy to bylo tak, že už nebylo co léčit, tak proto jsem přišel o to oko. Ale to není konec světa. Jo, vydete, vydete na tu operaci, jako největší zásah je, když vám berou to oko, já nevím, jestli si to dokážete představit, ale to fakt jako není nic příjemného, že byste si napsali, milý Ježíšku, přál bych si, abych podstoupil, tomu se říká enokulace, mm -hmm. abych podstoupil a enokulaci, to, to ne, ale, ale se s tím porovnáte, to není konec světa, každý má něco. Jo, někdo má takový problém, někdo má jiný, někdo zase je um, chudej, někdo, myslím, jako, jako až jako Neskutečně chudej a trpí tím. Takže člověk nemůže mít v životě všechno. To jsem se už naučil a je to jedna ze zásad, kterých se držím, že můžu si myslet, jak mám super život, můžu mít spoustu nesplněných přání, ale nemusím si myslet, že kvůli tomu je můj život horší. A, a ten můj život je úžasný, takže můj život s jedním okem je stejně úžasný, jako byl s oběma, a můj život s prodělaným nádorovým onemocněním je stejně úžasný, jako kdyby ho nikdy neměl. Protože pořád je spousta dalších věcí, které můžu dělat. Takže jasně, udělal jsem si z toho projekt a nedělal jsem si z toho legraci, ale nikdy jsem se z toho nehroutil, ale lidi, co mě znají, tak vám to potvrdí. Hm. Že jsem, druhý, den jsem byl, druhý den jsem byl OK po tom zákroku. Ten zákrok vám, protože jsem byl dvakrát na ozařování, na, na gamanoži a potom už na operativním výjimutí oka. A to není nikdy vléčený, jo? To Nikdy nevíte, kde se to skovává, kde to hmm. jako, vyběhne. Takže člověk musí žít s vědomím, že ty dny můžou skončit, ale zároveň se chovat, jako kdyby nikdy neskončily, myslím, co se týče zodpovědnosti. A, a to je docela hezká rovnováha, jo? s tím se dá žít. A hmm. to vám udělá krásný život a zároveň si uvědomíte, že není důležité mít všechno v životě. Důležitý je nemít věci, které tam opravdu nechcete. A já mám to privilegium, že takový tam nemám. My jste takhle začínali nějaký přednášky, jste vlastně přišel a řekl jste, Brýden, jako já jsem tady Václav Novák a mám to štěstí, že mám privilegovaný život. Mám, mám neskutečně privilegovaný život a uvědomuju si to. Mm -hmm. A já si myslím, že je strašně důležitý, abych si to, aby si to každý uvědomoval. A není to peněz můj. Já mám spoustu známých, kteří mají hodně víc peněz než já, ale já si myslím, že mám privilegovaný život, protože je svobodný. A ta svoboda, to už taky jsem kolikrát říkal, říkám to často, znamená, že můžu, to znamená, že jsem mocný. A když jsem nesvobodný, mám nějaké omezení, tak nemůžu, tak jsem nemocnej. Fyzická nemoc je jenom jeden z projevů nesvobody. Chudoba je projev nesvobody. Život ve vztahu, který vás ničí, je projev nesvobody. Život za komunistů, když jste chtěli emigrovat, byl projev nesvobody. A tohle já už strašně dlouho vůbec nezažívám. Hmm. Já zažívám svobodu v plném rozsahu, jak si ji dokážu představit. A to, že něco nemám, to ještě neznamená, že jsem nesvobodný. Já jsem měl přiblibli období, kde jsem uvažoval, jestli si nemám koupit ryskový letadlo. To by byla debilovina. Mně to vůbec nechybí. A já jsem žil v období, to bylo krátké, říkám ruský, jo? to bylo asi rok a půl, jenom to trvalo. Já jsem žil v období, kdy jsem si říkal, já prostě si musím koupit pořádné hodinky, jo. co já tady budu chodit v nějakých normálních hodinkách. A to jsem měl pocit, že, že všechno zaplácnu penězma. Díky bohu to trvalo jenom krátce. A já mám rád pěkný věci. Já, já miluju krásné auta, rychlé auta miluju. A, a miluju dobrý vína, miluju pěkné restaurace, miluju dobrý hotely. To jsou takové moje největší, největší vášně. Ale to má nějakou hranici. Já si prostě nekoupím lahé vína za 10 tisíc, nekoupím si auto za 20 milionů a nebudu do hotelu, kde je noc 50 tisíc. Mně to je úplně jedno, co to je za hotel. Tam je někde nějaká hranice a přesto já nepůjdu. Já vím, že i to, co si dovolím nakonec, je proti normálnímu člověku, jako třeba hodně drahý, ale, ale já zase nemyslím, že jsem úplně normální člověk. Mm -hmm. Já mám rád šlechtický rody, miluji šlechtický rody, pro tu tradici, pro tu pro tu zodpovědnost. A většina z nich má nějaký, má nějaký uh, rodový heslo. A, a jedno z nich, a já už přesně nevím, který je to rod, ale já si myslím, že jsou to dohaličtí z dohalic. ale já, Možná jo, možná ne, ale v každém případě si pamatuju to heslo. A to jejich rodový heslo říká čestně, mravně a svému stavu přiměřeně. Hmm. A mi přijde úžasný. Člověk se má chovat čestně, Mravně a svému stavu přiměřeně. A já se snažím se chovat svému stavu přiměřeně. Já se neoháním falešnou skromností, ale zároveň se neoháním falešnou opulentností, protože také mně taky nepatří. Prostě jsou některé věci, které nejsou přiměřené. Já jsem jeden čas uvažoval, že si koupím Rolls-Royce. Mhm. A, a fakt jsem o tom uvažoval, to líbilo a to bylo v tom ruském období. A, a, a dcera to vyřešila za mě. A říká, tati, ty si to nemůžeš koupit. Ty nemáš ten lifestyle. To není tvůj svět. A ona měla pravdu. Tak jsem si koupil Bentley. <laughs> <laughs> to, je, to je hezký. Vy jste několikrát řekl slovo miluju na vás je hrozně vidět, že milujete to, co děláte. Že i když jste dostal tu nemoc, tak jste říkal, že jste měl radost z toho, že to můžete řešit. Nebo že můžete řešit. Takovou podvědomou, jo? Jako... No. Ne, že by šel poděkovat doktorovi za to, že konečně to přišlo. <laughs> tak jsem to nemyslel samozřejmě. Ale ještě, když jsme se spolu viděli před natáčením, tak jste zmiňoval, že automobilky mají problém s tím, že vlastně tam jsou teďka aktuálně lidi, kteří nemilují to, co dělají, že nemilují třeba ty elektroauta. To byla hrozně zajímavá myšlenka. Uh, já si myslím, že to je pravda já se trošku vypodložím ten argument Jaromírem Jágrem. Jágr má úžasné hokejista. Úžasné. Já si myslím, že to je dobrý člověk. Jo. Mm. A, a takový originální, takový, ryzí, jo, takový prostě. Já myslím, že to je dobrý chlap. A on je druhý nejlepší hokejista v historii, co se týče kanadského budování. Za vejnem greckým. A tak samozřejmě se ptám, proč jsou tyhle ty dva tak dobrý? U grecky je to jasný, on to vysvětlil sám. Říká, všichni jezdí tam, kde je půlka, jezdím tam, kde bude. Mm -hmm. Mimochodem pro biznis strašně důležitá věta. A u Jagra je to strašně jednoduchý. On miluje hokej. A když milujete to, co děláte, tak ta pravděpodobnost, že v tom budete dobrý, je strašně velká. Máte-li splněný základní předpoklady, on má. On má tu vejšku, má silné nohy, má dlouhé ruce, má rychlost. Jo? To jsou takový základní přeba. A miluje hokej. Okay. Proč hraje tak dlouho? Protože miluje hokej. Okay. To je jedno, jestli dá gólu o 10 víc nebo méně v té sezóně. On prostě se ráno vzbudí a chce hrát hokej. Okay. Hmm. Ale to platí o každým. Že jste krizový manager, tak vy se musíte těšit do té krize. Vy musíte mít radost z toho, že jdete řešit krizi. Vy musíte mít radost z toho, ne, že byste Schválně zapaloval eh, sklad hotových výrobků, abyste měl radost z toho, že tam je krize, že máte co hasit. Ale prostě nesmí vám to dělat problém. Musíte mít pocit, že to je to, co chcete. Jako ten chirurg se nesmí štítit krve. Hmm. A když to děláte rád, tak pravděpodobně, že v tom budete dobrý, je strašně vysoká. Teď k tomu automobilovému průmyslu. A automobilky, teď se bavím o evropském automobilovém průmyslu, mají velmi malou šanci, po mém soudu, na to aby byli úspěšní. Protože ty lidi, kteří to vedli celou dobu a zasali tam to DNA těch evropských dobrých tradičních automobilek, tak je to DNA automobilek na spalovací motory. A ty inženýři jsou asi, německý inženýři jsou pravděpodobně nejlepší inženýři na světě. Když jim někdo řekne, aby vyvinul elektromobil, tak oni ho vyvinou. Oni to po mém soudu, a já nevím, já možná sám na svědomí, Oni to nemilují. Oni to dělají, protože dostali za úkol. A když to dostanete za úkol a nemilujete to, tak to splníte. Ale není tam ta vášeň. Není tam ta víra. Nevěříte v to, že to, co děláte, je nejen to nejlepší na světě, ale to nejdůležitější na světě. A když vy děláte něco, o důležitosti čehož nejste bytostně přesvědčen, tak to pravděpodobně nebude mít to kvalitu, jako když si to myslíte, že jste o tom přesvědčen. Takže já si myslím, že je to tak, že oni vyvíjí automobily, který pořád vyvíjí v prostředí DNA spalovacího motoru. A já jsem se to nenaučil v aerolinkách. Letecký biznis je neskutečně komplikovaný. Takhle on je principiálně jednoduchý. Vemete z a posadíte ho do letadla a odvezete z A do B. Ale to je tak těžký biznis. A existují dva druhy aerolinek a nedá se z té jedné udělat ta druhá. Existují takzvané legacy airlines, to jsou ty Lufthansa a ty British Airways, a to jsou ty staré plnohodnotné uh, uh, aerolinky. A když z nich chcete udělat nízkonákladovky, tak se vám to nikdy nepovede, ještě se to nikdy nikomu nepovedlo. A já si myslím, že to je uh, O'Leary z Ryanairu, který říká, že to nejde, protože ta aerolinka v sobě nese DNA, těch původních zakladatelů a provozovatelů. A vy to nikdy nedokážete udělat z toho tu nízkonákladovou. Můžete řezat náklady, můžete to omezovat, můžete to vylepšit. Nízkonákladová z toho nikdy nebude, protože vy neuvažujete tak brutálně. Vy to prostě nemáte v tom, v tom vašem DNA. A ta automobilka je úplně stejná. Takže výsledkem je, že oni udělají velmi dobrý elektroauto, akorát to nepatří do té doby, protože je těžký, protože je drahý, protože na to není připravena zbytek společnosti a tak dále. Takže papírově to auto je dobrý, akorát ho nikdo nechce. A když budete hledat ve Financial Times a dostanete se třeba tři roky zpátky, myslím, že to bylo listopad, říjen, nějak tak asi tak tři roky zpátky, tak tam je úžasný článek o elektromobilitě a jak se bude vyvíjet. A přesně to se stalo. A tam říkají, američani jsou hnaný trhem. Takže oni budou hnaní tím, aby trh chtěl ty elektroauta, vyvinou je, oni budou mít spoustu technických nedokonalostí, ale půjdou tomu zákazníkovi na ruku cenou, dojezdem a to, že tam nebudou lícovat někde nějaký díly v tom čalounění. Who cares? Číňani jsou hnaní imperiálním smýšlením nebo národní hrdostí a oni to tam prostě protlačí. A protože ty auta nevyráběly nikdy, tak začali rovnou s elektromobilama, tak nejsou zatížený těma spalovacíma motorama. Protože ty nikdy neuměli, ty nikdy nedělali. A pak jsou tady Němci, kteří mají nejlepší historii v automobilismu, ale jsou zatížený tím, jak to dělali. A e, inženýři dostali za úkol to vyvinout, tak to vyvinuli. Prodejci dostali za úkol to prodat, ale oni to vlastně taky nechtějí, takže to prodávají takový jako jo, a ne. Pojďte se na bovovské stránky tradičních automobilek. Všechny z nich. Mají úplně na začátku ovovských stránek elektromobily. Vždycky začínají těma elektromobilema. A pojďte si, jak vypadá statistika elektromobilů. Jakmile sundáte dotace, tak to hned spadne dolů. Já si nemyslím, že elektromobil je úplně špatná myšlenka. Ale já si myslím, že v prostředí, ve kterém je to uh, mhm. aplikovaný, způsob, jakým je to tlačený, je totálně, ale po mém soudu, totálně špatně, z části z těch důvodů, o kterých jsem hovořil, a je to proti fyzice. My se bavíme o světě, který je, jak říká Elon Musk, jediný zákony, který musím dodržovat, jsou zákony fyziky. A ty ostatní si se ale zpochybňují. Hmm. A zákony fyziky se opírají o energii. A zákony fyziky, když si je jeden za druhým budete jmenovávat, tak když si porovnáváte to, co se děje s tím, co děláte, tak je to jak s tou cestou do toho krumlova. Když to udělám, je to v solo s fyzikou nebo není? Když je, OK. Když není, tak to nemám dělat. A jeden ze zákonů fyziky říká, energie proudí z místa vyššího energetického potenciálu do místa nižšího energetického potenciálu. To je třeba zákon nabídky a poptávky. Mm -hmm. A když něco nabízíte, ale není poptávka, tak pak jediný, co to může dohnat, je cena. Dotace, která pokřivuje cenu. Ale to je pokřivený trh. A každá dotace, každá, je pokřivení trhu. To znamená, je popření zákonů fyziky. A v okamžiku, kdy to začnete dělat, vy můžete tlačit do vodu do kopce. To jde. Čerpadla, máte překčerpávací nádrž v stráně, tam se tlačí voda do kopce. A pak zase to teče dolů. A ten důvod, proč to je, že když to tlačíte nahoru, tak to tlačíte noční elektrikou, která je levná, a když to dolů teče, tak to vyrábí denní elektriku, která je drahá. Tam je nějaký rozdíl, rozdíl potenciálu. To je solo s fyzikou. Kdyby to ale bylo tak, že ta elektrika se prodává pořád za stejnou cenu, tak proč byste to dělal? To byste pokřivoval trh. To znamená, dotujete, pokřivujete trh. A proto si myslím, že to je špatně. Takže nedodržujete zákony fyziky, nutíte lidi, aby dělali něco, čemu nevěří, a když tomu nevěří, no tak v tom nebudou dobrý. Tak už jenom, tam nebudou chtít vyhrát, oni budou chtít splnit úkol, to je velký rozdíl. A myslíte, že to třeba ten Volkswagen má šanci zvládnout tyhle velikosti, nebo že to je další Nokia? To nevím, Kdybych to věděl, tak. Co spekulujete na burze? Tak Zaspekulujte na pokles. A já jsem vedl asi před třemi nebo čtyřmi lety diskuzi v jedné bance a zahraniční o budoucnosti automobilového průmyslu, protože jsme se bavili o investování mm -hmm. do, do akcí automobilek. A já jsem tam vehementně obhajoval, že, a jsem si vzal jako příklad, se bavím čtyři roky zpátky že je docela dost dobře možný, že během deseti let tady nebude Volkswagen v té podobě, jako známe. Že nebude existovat. V té podobě, jako známe. Mm -hmm. A oni se do mě pustili, že to není možný, že to je strašně silná firma. Já jsem si našel někde, doufám, že se nemýlim, že to je nejzadluženější automobilka na světě. A Jestli byla tenkrát, tak teď ještě o to víc. A já jsem si říkal, ale obvykle se dějí věci obvyklé, a jen výjimečně věci výjimečné. A obvyklé zákony fyziky platí, a jen výjimečně neplatí, to je tehdy, když si je zakážeme. Oni teda pořád platí, akorát je nerespektujeme. A když někdo říká, že uh, ty stromy porostou do nebe, tak si říkám, jako, proč by se to mělo stát? Uh, Dieselgate aféra podváděli. Nebyli jediný, ale nejvíc na to doplatili. Kolik je to stálo? 10 miliard, 20 miliard, já nevím kolik. To, když se podíváte na bilanci i takhle velké firmy, to tam někde, ta bilance vás prostě pustí jenom do určitý vzdálenosti. Pak sadili všechno, skoro všechno na elektromobilitu, takže přestali vyvíjet spalovací motory. A začali dělat věci typu um, elektrický auta, tříválec místo čtyřválců. Dneska už nekoupíte Volkswagen s tříválcem. zjistil, že to je blbost. Mm -hmm. A to je sice hezký, že se k tomu vrátili zpátky, ale je to too little too late je to jak v těch šachách, co jsem říkal, tahnete tam a zase tahnete zpátky. Zrušíte jasně, jasně, válce a zase zavedete, co jste ztratil. 4, 5, 6, 7 let a vývojový náklady jste dal někam jinam a nemáte na to, abyste vyvinul, protože vám ten svět utek. A kdo se směje, toho ta tam sedí vzadu, založený ruce a směje se, jaký to jde. Jo, a to je, to je to, co já vidím jako problém. Takže ten, ty Financial Times to viděli už před těmi čtyřmi lety, myslím, že to byl správný článek. A já jsem možná s trošku štěstí na nabubřelosti před čtyřmi lety říkal, že ten Volkswagen v té podobě, jak ho známe, tady nebude a nebude tady. já nemyslím, že to bude Nokia, jo? protože výrobní zařízení na mobilní telefony je, co se týče nákladů, je, je, to není tak investičně intenzivní, mm -hmm. jako je automobilový průmysl. Ale že bych jako chtěl zrovna investovat do o průmyslu jakýkoliv, to tedy opravdu ne. A když už by mě někdo kroutil ruku a musel jsem, tak jsem říkal, jo, ale ne do Volkswagenu. No. A, a, kdybych za váma dneska přišel a řekl bych vám, abyste se stal krizovým manažerem v České poště, myslíte si, že to je jako reálný tu firmu změnit a nějaký restrukturalizovat nebo udělat z ní jako efektivní věc? Já miluju bojovat. Jo, mm -hmm. zase to slovo tedy. No, no, Ale ne, abych byl sama modřina. Aha. Já boju, abych vyhrál. To znamená, máli rovnice řešení dá se vyřešit. Tak já bych se napřed ptal, jestli to má řešení. A já se obávám, že ne. Respektive, to má řešení, ale v podmínkách, ve kterých se tohle řešení hledá, to nemá. A proč? Protože to je politické zadání. A politický zadání znamená, že o tom rozhodují lidi, kteří o tom nic nevědí. A když ten člověk o tom nic neví, tak v lepším případě nerozhodne vůbec, ale ve většině případů rozhodne špatně. A německým ministrem hospodářství už ten nápad, že mají ministr hospodářství a klimatických změn, to, je, to jsou dvě věci, které mě úplně nejdou dohromady. Jo. A je Robert Hábek. Znáte jeho profil, jeho CVčko? Neznám, popravně neznám. to je, to je historik. Aha. A když byste tam hledal nějakou zmínku o biznisu, tak tam žádnou nenajdete, protože tam žádná není. A já nemyslím, že to je zlej člověk. Mm -hmm. Ale k čemu to, když výsledkem je, že ten německý průmysl skomírá? A jestli někdo říká, že neskomírá, když se podívá na roční záporný přírůstky, pardon, kvartální, mm -hmm. které už několik kvartálů za sebou do, dolů. Takže zpátky k té poště. Já nechodím bojovat, abych byl sama modřiná, ale bych vyhrál. A ve stávající politické konstelaci se tam nedá vyhrát. To je stejný, jako se nedá vyhrát v pražském dopravním podniku. Ale tam jste myslím, dostal nabídku, abyste mu šéfoval, jo, že jo? Jo, to jsem dostal. A byl jsem na dvou schůzkách a na ty druhý jsem dospěl k názoru, že tam já teda opravdu nechci. A nevím, proč ten, proč ten pan Lič to vzal. Já si myslím, že to přispělo k tomu, že potom jako už tady není. Ne, že by ho tam někdo zavraždil, ale prostě. Hmm. zemřel a, a, rozhodně mu to zdravotně neprospělo. A se z tam nechtěl být, protože jsem měl přesně pocit toho toxického prostředí. Hmm. A viděl jsem to dopředu, že všichni jezdí tam, kde je půk a jezdím tam, kde bude. Já jsem zjistil, že ten puk je na špatném místě. Hmm. Tak jsem se na to vyflák. A dobře jsem udělal. Vy jste tady ještě zmiňoval šlechtický rody. Je to, jak třeba šlechtický rody přistupují ke zprávě svého majetku, jak vy jste pojal zprávu svého majetku, nebo jak se staráte o své peníze? No, to je mi velkou inspirací. Šlechtické rody, když se s nimi bavíte, tak oni, oni jsou jaksi nad tím dneškem. Oni na to koukají prizmatem těch desítek generací. Když se bavíte s někým z Liechtensteinu, z té rodiny, tak zjistíte, že oni se na to dívají skutečně těma 26 generacema. Vy se s nimi znáte? Tak znám, jako potkávám se s nimi, ano, občas. <laughs> tak nejsou to kamarádi, jo, ale, ale, jako v rukama si potřesem a občas si sednem ke stolu. A... Wow. Tak, ale tak já pro ně asi nejsem důležitý, oni pro mě, jo. Aha. Ale jsem pro ně dost důležitý, aby se se mnou bavili. Já mám docela zajímavou historii, jo, takovou, Jasně. takovou jako že, že i, i ty Lichtensteiny to občas zajímá. <laughs> <laughs> a takže. A tak jich se zase ptáte na oplátku, jak třeba zpravovat majetek. Ano, přesně tak. Jo. A jak ho zpravovat, teda? Uh, tak uh, já řeknu, jak to mají oni, jo? No, no, no. Protože pro mě to bylo inspirací. Uh, když si to budete hledat na internetu, tak zjistíte, že oni mají rodovou ústavu. Uh, ta je v originále v, v Němčině, ale je tam i v angličtině na, na internetu. Mm -hmm. a, a ta přesně popisuje, jak se ten majetek předává, přesně popisuje, uh, jakou má kdo zodpovědnost. Jaký má kdo benefity a jaký nemá benefity. Na co má nárok a co se stane, když nedost, nedostojí svý zodpovědnosti, takže ho z toho vyřadí, ale nenechá ho lidově řečeno dej držkou v zemi. Hmm. Ale že by tam někdo přišel a, a hrál tam megan, to teda jako opravdu ne. Jo, to, tam hmm. se netrpí. Ale to není demokracie. Tam se nehlasuje. Mimochodem, uh, Lichtensteinsko není demokracie. jo, Tam sice je parlament, ale, ale tam. Uh, já se divím, že um, lidskoprávní organizace jako tam zrovna se úplně do toho neopírají. Tak podívejte hmm. se, kdo tam má, nemá volební právo. A nikdo se s tím ne, nikdo, nikdo, nikoho to nečílí. A, takže oni to mají dobře udělaný a podstatný je, že se to předává z generace na generaci s cílem, aby se to předalo ve stavu lepším, než jakým se to, jakým, jakým to ten dotyčný uh, převzal ta generace. A vezměte si, že um, tady víme z his historie, že Komunisti sebrali Lichtensteinům 80 majetku. Ale to nebylo první. Oni už, jim, oni už jim sebrali několik století zpátky, jim sebrali Habsburgové, protože už jim taky předůstali přes hlavu. A oni se báli, že budou mocnější. Mm -hmm. A my se z toho vždycky dostali. A dneska Lichtensteini jsou pravděpodobně bohatší, než byli, když měli těch 80 kterým komunisti ukradli. Mm -hmm. Protože jsou neskutečně zodpovědní a protože oni jsou, a to je důležité slovo, oni jsou správci toho majetku. Oni nejsou uživatelé majetku, oni jsou správci. Takže já se starám o to, abych ten můj majetek, jakkoliv omezený, rozhodně proti Lichtensteinu, opravdu omezený, tak aby já nebo někdo po mně byl jeho správcem. A předává se to z generace na generaci, v mém případě taky z generace na generaci. A ta nová generace, a to na tom pracuju posledních nevím, 20 let, mm -hmm. A nová generace se stane správcem a nemůže si z toho brát. Jediný, co si z toho může brát, jsou náklady na zprávu. Na všechno ostatní si musí vydělat jinak. A neexistuje, jako že někdo by řekl, já bych chtěl auto a tady je hromada peněz, tak si to No way. Mm -hmm. jo? to jsou peníze, které jsou svěřené. To znamená, ty šlechtické rody mají ty peníze svěřené, mají to půjčené od té předchozí generace a musí to předat tý další generace, která se to taky půjčí. A já to vidím úplně stejně. Takže já to mám takhle zařízen. Rozhovor ještě nekončí. Pokračování naleznete na mém Patreonu přes odkaz v po popisku. Zde je malá ukázka. Co byste poradil mladým lidem po škole, kteří chtějí začít podnikat? Pokud možno dělejte dobrou školu a takových dobrých škol v České republice je jenom asi 6 nebo 7. Jak se udržuje vztah mezi vámi a panem Šmejkelem? Nejsme kamarádi, netykáme si, ani se na to nechystáme. Jak mám poznat v životě, co mám dělat? Úspěch není bod. Úspěch je série bodů na cestě někam. Takový základní pravidla, který když dodržujete, tak to zvyšuje pravděpodobnost, že budete úspěšný. Jak vlastně přemýšlíte nad tou jako alokací, diverzifikací toho portfolia? Mysl investora je úplně jiná než mysl podnikatele. Vy říkáte, že 10 lidí tady z té země jsou miliardáři díky vám vlastně. A tady jsou firmy, které po nemají šanci. Mě by hrozně zajímalo, co to je za firmy. Já jsem si dokonce platil PR agenturu, aby o mě psali špatně. Vy mi přijdete jako člověk, který má vlastně recept na šťastný život. Ty vztahy, to je strašně jednoduchý a když nemám v pořádku stahy, tak nemám energii.